Zdravstvujte, děvčata. Čiže Maria se zase nejdřív přiutáhnu. Čauky, dobrý ráno. Taky jste dneska takový nějaký jako přiblblý po ránu, nebo... Dobrá, tak dneska, včera jsem zkoušela tenhle Essence Stay All Day 16 Hours, 16 hodin. To byl ten jediný, jak jsem tam našla, že tmavej. A teda musím říct, že fakt spokojenost. Fakt jsem s ním spokojená. A... To je šílený, že takhle bude. No ještě době to. A... Fakt jako do večera byl krycí, vypadalo to dobře. Myslím, že jako za... Teďko je dokonce prý v Rossmannu ve slevě asi za 70 nebo kolik, ale já jsem ho kupovala, nevím, no prostě stojí do stovky, kolem, řekněme, průměr 90 korun třeba. Zase dávám růžovou vodu, která teda mě vyšokovala, že má ten alkohol. Ještě si malinko na krk, jak jsem vám včera ukazovala, na krk si nám ten volej, jenom se tam takhle stříknu a nechám si to tam stýct nebo pracovat. Tak jsem vám jako vyčistila zrcadlo. Dokonce, abyste jako lépe na zrcadlo, zrcadlo. Kdo je na světě nejkrásnější? Se ho ptám každý ráno. Tak uhni, teď přes tebe nevidím. Jo, ještě mě napadlo, když jsem si koupila tenhle župan v sekáči, tak prostě úplně nádherný a na zádech má napsáno, že I love catnaps, jakože miluju, když kočky spějí, takový ty. To je jich jako ducání. A ještě jsem si říkala, no na co mi to je na zádech, když to tam nevidím, takhle krásný s těma třpitkama. No a včera jsem zjistila, na co mi to je, protože vy to vidíte. Dneska jsem se učesala už jako před váma. Ještě si tam špucnu. Jo a dneska jsem si říkala, že vyzkouším můj olejíček. Vidíte? To je ono, to je přesně to, co vám říkám, nic skleněného, nic jako, co se roztříská. Vyzkouším svůj olejíček, to je ten, co si vyrábím na jaře. Bohužel jsem ho měla nějaký takovýhle tý a taky mi upad a roztřískala se i přesto, že jsem si myslela, že to je taková neroztřískací. A včera vlastně jsem vám ukazovala ten trik s tím, že si dáte ten pudr. Jako na to, já vždycky, když se matlám těma olejama, tak úplně měním barvy, jako jo, to moc nechápu. No. Ještě jako ideálně bych to tak nechala jako trošku zapracovat, jinak prosím vás, to je úplně jednoduchý, jo. Kvalitní olivák, já používám ten, jak on se jmenuje, Bergamo to. Do toho nasbírám pampelišky a sedmikrásky a nechám to přes léto na slunci pracovat, dokud prostě se mi chce. A pak to sleju a pak to používám takto. Takže teďko si mě, jo, ještě mezi tím půlku těch sedmikrásek vždycky sežeru samozřejmě. Doufám, že jíte sedmikrásky, že víte, že jsou jedlí, že jsou výborný. Mňam, mňam, mňam. Koně nežerou, to je zajímavý. No. Ty je potvůrky nežerou, je nechávají, asi vědí. Ale oni mi klidně sežerou i byšek nebo jinou kytku, potvůry. Tak, a dneska to nebudu teda zapudrovávat a zkoušíme tenhle ten Affiniton. Je tady vůbec někde, tady není moje věčná faninka. Ono to pak ukazuje, že takhle vám ukazujou, že jsem začala vysílat. A to je ten, co jsem vám ukazovala včera, že ho mám ten v té úplně tmavě hnědý na léto, když jsem upálená a že fakt stačí Jošíkův vlas. To je vždycky, myslím, že jste objevila žíně. To fakt stačí úplně jako malinko to. On je fakt úplně vodovatý. A já právě jsem ho poprvé viděla, jak jsem říkala, ježiš, to je úplně vodovatý, na co mi to bude. Blbý je prostě, že nemá tu pumpičku, že to nemůžete jako použít, postavit, musíte to zavřít. To je fakt pakec. Ale vidíte, úplně prostě jenom trošinku a úplně fakt jenom takhle jako ani prakticky na sebe nešahám. O to vypadá, že to je úplně moje barva, ale teda jako nekryje vůbec. Nebo ona se jako nemá být krycí. Nebo to je tím, že prostě si ho třeba v létě dávám víc, tak ten efekt tam je? Nevím. Jo. Samice od opice. Jsem se teď
znova byla podívat, protože jsem jí řekla, že něco prozradím. A se ptala na ty zelený Garnier u brousky a že jako je nenašla a že měli jenom růžový. No děvčata, já jsem si to taky vyvalená, protože jsem byla v DMku a dívala jsem se na ně a taky tam jako nebyly. A tak jsem jako vykulená, doufám, že z Garnier nevymyslel nějakou kravinu, že je přestal vyrábět nebo co. Ty zelený byly opravdu na suchou a citlivou pleť. No, jako takhle jo. Úplně mně to přijde, jako když ten make-up úplně fakt jako zmizí. Vůbec bych nemyslela, že mám make-up. Ale taky bych to nemyslela podle toho, že tady firma mám jako červený poloostrov. A ten tam jí nechci, takže ještě jako přidám. A jenom to tam takhle jako na to. Ale jinak je, teda barva je úplně opravdu jak já. Tam ten, že včera byl hnědoučkej. Dávám si ho i teda jako místo pandy. Tedy pod očiska. Ten jsem včera vlastně, vůbec jsem včera neměla pandu, měla jsem fakt jenom ten make-up. A úplně jako pohoda. Jako z mého pohledu pohoda, takže to možná jako pro někoho není pohoda. A no, asi se to musí jako vrstvit. Teď zkouším tady zamatla tu svoji jizvičku. A jak jsem brzdila o volant. No, jako je to lepší, ale je to. Ale jako asi by potřeboval možná blender, nebo prostě jako víc zaťupávat. Tady furt a furt, furt vylejzá ta růžová. A nebo možná by fakt stačilo pod to dát ten pudr. A on by udělal ten efekt, co potřebuju. No a teď se to jako ztratilo. Teď to zmizelo. Uvidíme, jestli to za chvíli zase vyleze. Ty, ale jinak jako jo, je opravdu úplně lehunkej. A ten stál, to jsem čuměla, že bych si kupila něco tak drahýho. 250, ale zrovna byl ve slevě, takže stál asi 150 nebo tak něco. Nebo 160, oni mám vždycky takový to 99,9. Furt s tím otravujou ještě. Už to přejde. Ty baťovský ceny. No. Jako dobrý, no. Jako to opravdu... Abychom to asi takhle jako... To fakt je taková... Absolutně jako neopálený, ale řekla bych úplně fakt jako moje velikost. No takhle ještě jo. Oni ty make-upy, když jsou takhle čerstvý, jsou takový hodně vodovatý a já mám pocit, že oni prostě, že to nevypatláte hned a že tak jako, no asi vyschnou trošku nebo prostě se to nějak jako zhutní. No a pak jsou takový jako víc krycí. No, tak tohle byl vlastně celý zázrak. Jo, takže samice od opice teda říkám, že... Tak si na to možná můžu dát tady ten tmavší pudr, který nepochopitelný důvodu je takový. A ten vlastně, že jo, to je ten, jak sám říká, že nejdřív si dělám jenom tady. A že tady ten je docela takovej, že fakt tam dělá ten efekt toho bronzingu. Tady tímhle dlouhým blázincem. Tak, včera ta čára se mi taky jako líbila, ta se mi osvědčila. Tak. To je ten japonský, co jsem ukazovala včera, ten za 20, jak už tam skoro žádný není. Jo, tak ty zelený ubrousky. No a pak vlastně někdo, to je vtipný, jak to, jak vás jako infikuju. Já to mám takhle i v té fabrice na peníze, v tom mém programu, že jako lidi musíte infikovat. A už někdo už psal, a se nemaluju, já už jsem si něco koupila. A včera někdo psal, že si to kosaro, to vůbec nechápu, co to je za kosaro, co to znamená, nebo co to jako je. A ty jména, to je jako samice od opice. Dneska psal, včera psal nějaký kokot něco, ale jako dobrou otázku položil. Já jsem myslela, že to je zase nějaký prostě, co otravuje s těmihle názvama, jako tak kdo s názvem kokot normální vám někam napíše veřejně. Ten se ptal na nějaký vizualizace. Tohle to se mně taky včera líbilo, tak to zopakuju dneska. Jenom tady ta lehká ta hořenka. A
Jo, a tak někdo právě jste psal, že jste si koupili světlou konturku, jo, bácha na to, jo, světlý konturky většinou dělají úplně jako mrtvola márnice, jo. Musí to být prostě buď opravdu barva vašich rtů, anebo trošku tmavší, jo, protože, že jo, má to být tmavší než ta rtěnka. A jo, a ještě doporučuju, jako, já teda mám ráda matný rtěnky, protože vždycky můžu, že jo, udělat, jak tomu říkám, šťavnatou tím leskem, anebo jinou rtěnkou, která má trošku třpit, ale jenom jako ta třpitivá linka, speciálně, ne, mně to přijde strašně laciný, a speciálně, jako když jsme takhle starší, tak nevím, úplně mi to přijde jako mimozní, takový, to byly dřív takový, ty fakt jako za komoušu, takový ty šílený, jako, prkínka se to nejde podjevřít. To byly prostě za komoušu takový ty šílený, jako lesklý rtěnky. Vůbec jako s tím, co se třpití, s těma leskama, tak jako opatrně. No, nevím, mně se skoro líbí víc jako takový ten opálenější make-up, ten včerejší. Ale jako dobrý, ještě to není hotový, že? Ještě to není hotové. Tak co, mám si tam dát pandu nebo nemusím? Ještě jsme někdy mohli dělat nějaký třeba větší stíny, nebo takže já vlastně, že jo, si tam utírám jenom ty přebytky z toho. Tak někdy jsme mohli udělat i větší stíny. Jo, a včera jsem vám tam dávala ukázku jako s tou pusou, co jsem si namalovala hned ráno, tu šťavnatou. A pak ten samý make-up, prostě jenom jsem si ji jako odstranila, dala jsem si tam tu červenou. Jo, tak se na to podívejte, je to jako jedna fotka a jsem tam tak a tak. A vy jste jako viděli, že nekecám, jo, že to je prostě fakt strašný rozdíl, jak to jakoby přidává na věku ta červená. To já bych si tam klidně nemá jako 10 let jako klidně řekla. Víš, dneska je mi nějaký vedro, se změní venku tlaky, přestává mrznout, což mě vadí, protože mi zase bude zima. Taky vám zima, když nemrzne. Jak začne být jako to vlhko. Teď to začne líst do baráku. Včera tady byl elektrikář a už říkal, no, teď to začne líst, počkejte, teď to začne líst do těch baráků. Jo, včera jsem tam měla vlastně tu fialovou tušku. A sválně dneska, tak já dneska ty oči udělám ještě tmavší a je trošku nějak ještě jako opepřím něčím. Kde mám na to pepřící štěteček tady. A tohle je paletka. Tu jsem si koupila na Blešáku za 50 korun. A tady ty stíny teda jako mají tam trošku třpitky, ale fakt jenom málo. A já to udělám jenom prostě jako tady to rozšmrdlám. Já všechno rozšmrdlám, že jo. A prostě udělám jenom to oko jako rukerštější. Ne až do koutku. Ten si nechte vždycky světlejší. A ještě vám ukážu, vidíte, jak mi tady jako padá to oko. Vidíte tady, jak to jako mizí tím, že vlastně musíte jako malinko přesně, nebo já nevím, jak se to jako má dělat správně, ale si to vždycky tak nějak vymyslím po svým. Tak dlouho s tím jako kvrdlám, až to jako je. Takže dneska budu takový jako větší upírek. A já to mám takhle ráda, prostě takový ty jako černý rockerský rozmazaný oči. Vidíte? Rozdíl. Ahoj Cindy. Ahoj Cindy. Dobré ráno. Ahoj, děvčata. Mám kávu. Máte taky kávu? Někdo už mi píše, že už jako na to ráno čeká, tak dodělám ještě to druhý. A jo, a tady ty koutky, tam si nikdy tohle tmavý nedávejte. Já jsem tady měla jednou kamarádku a ona se namalovala. Říkám, co jsi to tam jako... No, mě řekla kosmetička, že se to tmavý dává do prostředka. Říkám, prosím tě, nebo jako nějaká tato, co tomu rozumí. Já říkám, prosím tě, od kdy, jako jsem v životě neslyšela. A já občas mám takový, že jdu třeba fakt jako k Meku, to je ta kosmetika drahá, jak jsem včera říkala, to jsou opravdu jako
profíci, jo. Tam ani jako nemůže pracovat někdo, kdo nemá jako nalíčený hodiny a někdy si tam zkuste dojít. Jo, oni byli dole na Václaváku, já se tam jako naštrádu a oni nikde, já říkám, ty, co je. A tak jsou v Paládiu a oni vás prostě, ne celý make-up, to jsou nějaký akce, to nevím, ale když třeba řeknete, já bych chtěla vyzkoušet jako zdravíčka nebo tak, tak oni vám je jako udělaj a udělaj vám je jako prostě tak, jak by to mělo vypadat, vysvětli vám to. Tak třeba tenhle make-up, to jsem byla u nich vyloženě na kurzu na jako kouřovej make-up. A už si to jako nepamatuju, ale to nevadí ničem. No a tady ta paletka, tohle vlastně má by jako pudr, jo, ale on úplně bohatě stačí i jako nějaká tvářenka. Nevím, mně to přijde. Tady to mám takový jako nějaký nescelený, se mi zdá tady. No to ještě, do to. No a to. No a tady jakože něco takového světloučkého by mělo přijít teda jako sem, když už to takhle jako tady jako vyrábím. Prostě. A ty já to vždycky klidně tak jako ještě posunu takhle jako dolů. Takhle jako trošku sem a tadyhle takhle dávám. Protože ono toto oko tak krásně jako úplně rozsvítí. No a teď, když už jsem si teda udělala toto, tadyhle koukám, to je ten důvod, proč vlastně nejdřív se jako dělají oči a pak se teprve dělá celý make-up, to nás tam učili zrovna na tom kurzu. Protože když děláte takovýhle černý oči, tak většinou to má tendenci něco z toho spadnout sem, počkejte, tady něco taky spadlo, jako dolů a tím pádem vy si uděláte ty oči a pak teprve si to tady jako odstraníte, dáte si tam ty krémy a to, co je potřeba a fungujete dál. No a teď, když mám takovýhle oči, tak už nesmím mít jako, že jo, zase, abych zakousala ještě k tomu králíka nebo tak, tak to ne, to už bych opravdu byla jako upír. Takže to už musím opatrně. To, domaluju si tu spodní čáru na tom obočí. Jak jsem říká, že můžete si samozřejmě vykreslat obočí a tak, ale to mě nebaví. Buď to udělám teda tímhle, to je zase od Essence, ten Make Brown. U toho Essence jako, včera mi psala jedna odbornice na všechno, že jako doporučuje jejich konturky. Já jsem jí napsala, že mě nevyhovují, že jsou tvrdý a pak jsem zjistila, že to, co jako jsem zkoušela, že asi nebylo od nich, teda respektive ta jedna, musím se podívat. Prostě pro mě konturka musí být, jako když s ní takhle přejedu přes ruku, tak tam musí udělat čáru, ne že s ní musím jako tlačit. Tak teď už tady to nepotřebuju, jo, protože jsem si, jenom kdyby, ono když to tam uděláte, tak to udělá prostě jako úplně jako rovnej, krásný tvar, jo, ale je to hezký, na těch videích to je hezký a pak když ty holky vidím jako živě, s tím úplně jako rovným obočí a tak, tak to vypadá příšerně, nebo mně to tak připadá. Oni fakt vypadají jako nějaký robot, jo, obočí prostě, co jsem vám to chtěla teď ukázat, blabla, no nevím. Tak to rozsvítíme. Včera jsem fakt celý den to zkoumala, jak jsem tam dala ten, tady ten lesk, ten bronzer, jak to vypadalo úplně jinak. A jako zase, jo, já zase prostě jde tak jako šmrdlám, frdlám, jak se mě zlíbí, že jo. Tady jako jedu tudy, ale tady do té drážky to nesmí, jo, takže jako tady, jo, a tady už takhle jako níž. Nesmí to být jako úplně pod vokem. Tady to taky jako takhle, tady a pak už jako dolů. A na ten nosík, možná i trošku, tadyhle jsem včera někde viděla zase, že jako takhle. No, už budu se taky si dojít asi k holiče, by mě oholil. No, tak dneska mám takovýhle očiska. Tak k tomu musíme udělat nějakou šťavnatou pusinku. No, ideálně taková jako byla včera, nějaká prostě tělová. Ale počkejte, já jsem mě zajímala, co jsem tady měla od Essence nějakou tu tušku na rty. Já jsem vám říkala, že mám tady tu Uma Cosmetics. To je vyzkoušená, ta prostě opravdu jako přejedete a vidíte, nechá tam
prostě hned čáru a přitom z té pusy to nemizí. Teď když vám ukážu nějakou... tady asi nemám, ale pak tady mám... Hele, na místo. Kam skáčeš? Kde jsi nevořezaná to bolu. Tak tady mám ještě tuhle od Uma Cosmetic. To je vlastně taková jako moje. A ta je, vidíte, ta je světlonká. Takže na tu musím trošku víc jako... Abych jí tam jako dala víc, protože jako ty světlý konturky nejsou úplně jako ono. Fakt jako já vždycky mám pocit, že to je mrtvola. Musí to být prostě trošku tmavší než tartěnka. Tadyhle mám něco, jo, to je od Essence. Soft Contouring Lip Liner. Jo, tak schválně. Jo, nic, prostě když zatlačím, tak jako jo, ale... Na té puse prostě pak, když tlačíte, musíte si to dávat na suchou pusu, když máte tu pusu jako mastnou nebo nějakou nakrémovanou nebo něco takového, tak prostě to je na prd, ta konturka. Tak tady tu potom vyzkoušíme, tohle je zrovna taková právě barva mrtvola, tak tu nebudeme zkoušet dneska. Dneska uděláme prostě jenom klasiku tu tělovou jako včera. Musím to, když jí máte už jako hodně takovou jako tupou, oježděnou, tak to je dobrý jako na ten základ, ale někdy stačí prostě jí naostřit a tím ostrým přijet ještě jako zvenku, protože ona když je ostrá, tak je jako tmavší. A nebo natopení při ohřát. Pusu zvětšuju samozřejmě. A... Můj výmysl, že jo? Poslední doby, tady tu tečku takhle. A i kdyby... Kdybych chtěla jít jenom takhle, tak jenom tu konturku trošku víc jako tady rozetřu a nahoře, aby to nebyla jako čára. Nebo udělám prostě takhle, ona se trošku rosto a pak jenom upravím zase tu konturu. Tohle to je právě ta v té mý barvě. A vidíte, že takhle už bych mohla v klidu jít. Počkejte, on to asi sundám, to vidíte. Jo, to je jenom konturka. Nejdřív jsem si ji udělala, takhle jsem si ji rozetřela, pak jsem si ji jenom prostě jako poopravila, aby... Pojďte zase do chodby, uvidíme. Tady vidíte, tady je nějaký jako... Mi přijde nějaký nedopatření takový. Ne, že by to jako někomu vadilo. Ještě to zkusím je víc rozšmrdla. To je odborný termín. Rozšmrdláme to. No, tak. Tady potom třeba taky, jo, to tak jako jenom jako dostracená. Něco zmáčklo a ono se to jako chtělo vypnout. Nějaké dotazy? Žádné. Ležím v posteli. Ještě neležím v posteli, tak já tady kvůli vám stávám, křepčím a vy se válíte v posteli, hamba vám. Vždyť jsem myslela, jestli tady to je jako úplně kruh pod okem, nebo jestli tam mám nějaký zase make-up. Já takhle jak na sebe všude šahám, pak vám něco ukazuju, tak jsem vždycky udělám černý fleky. No. A jako, jo, takhle toho říkám, ono se to postupně jako trošku, jako se to vsaje, tak není to tak jako výrazný potom celý den. A mě to jako nevadí, kdyby to bylo výrazné, tak co kurně jako. Já tady žiju dneska, tak ať vypadám trochu, ne? Co? Takový jako, že šetřit si to na nějaký příležitosti, no to se může na to vypadnout. No a teď, když se tam dá ten lesk, což si tam dneska nebudu dávat, protože budu muset na poštu nasadit si masku, takže si tam lesk nebudu dávat. A nemám dneska vůbec vlastně jako bronzing tady a nikde. Tak jo, teď nevím, jestli půjdeme do šatny jako na nějaký styling. Co tam máme za položky?
někdo ještě včera, jo, tam byl jako požadavek na ty jednoduchý, na nějaký úplně jednoduchý outfit. Těch už jsem dělala taky jako hodně, to už jednoduchýho, ale to je, myslím, jak už jsem vám říkala, takový ten jednoduchý styling, ten základ úplně, to byl vlastně včera ten dotaz, že úplný základ bez nějakých cvočků a tak, no. To jsme dělali, když jste měli vlastně uhodnout, co bych si sebou vzala asi za těch 10 věcí a mohla je oblíknout kdykoliv a jakkoliv. Tak jo, tak zatím pa. Děkuji za sledování.